My ten bod bereme určitě. Přirok nám velice kvalitní mužstvo, které je velmi silné na míči. To bylo vidět, jakmile se dostali před naše území, umí kombinovat, umí držet, umí se dostat do šance, takže velice kvalitní tým. Nenáhodou jsou určitě tam Sigma nahoře. My jsme dali, neříkám šťastlivý, takový gól pochyby vlastně ostrujícího brankaře, které nám to pomohlo. I když si myslím, že nám to potom ublížilo, my jsme po tým gólu přestali hrát. Sigma nás zatlačila, jak jsem tady mluvil, tady v těchto situacích byly velice silní, ty prostrkávané míče do těch nebezpečných situací, v křídelných prostorech to umí hrát, tam jsme trošku plavali. Po poločase jsme vlastně museli střídat Polidara, který má zranění, přešli jsme Kubu Martince, jsme vrátili dozadu, přešli jsme na tři stopery, trošku jsme vysunuli pressing a už rázem, ono jsme měli trošku problémy s tou kombinační hrou, ale potom tam vzadu jsme hráli jeden na jedno, to už trošku i taky v určitých fázích jsme hráli na riziko a i u konce to bylo vidět, kde jsme vlastně málem dostali gól, kde jsme tam jedinou chybu v tým zápase udělali, ale myslím si vyrovnaný zápas, i když Sigma měla asi o jednu šanci víc, ale pro nás velice těžký a my ten bod určitě bereme. Díky a poprosím vaše otázky. Tak bylo, já jsem měl nějaké zprávy, že Beneš neodcestoval, jsem se nějak dozvěděl, samozřejmě jsem za Olomouce, takže tu zprávu jsem měl a čekali jsme i na tady tenhle způsob řešení a počítali jsme s tím, měli jsme připraveni i tuhle variantu. No a v Ostravě jsme pálili útočníky, dneska jejich přínos nepodržel moc balon, jak jsi to viděl? Máte pravdu, a dneska to i Matějovi nevyšlo, přišel na hřiště druhý poločas, nebyl to on, prostě já už jsem tady říkal, je to mladý kluk, s kterým pracujeme a potřebuje čas, není možné, aby nás osnásil, i když je to náš jediný útočník ze Sramostou, zatím momentálně máme Drchala zraněného, takže do té útočné fáze tam máme velké problémy, s útočníkem máme problém, takže dali jsme tam druhý poločas ho, ale i když se na to podívám, ty střídající hráči a i Joviče taky nebylo moc vidět, takže to střídání na tentokrát moc nevyšlo, ale jak říkám, my z toho ofenzivní části máme víc problémů. Vypadá s Polidarem, Joviče říkal, že byl trošku otřesený. Byl otřesený, odjel hned na CT, čekáme na jeho výsledky z magnetické rezonance. A když se na některé části utkání podívám, kde je vlastně udeření Kuby Martince do obličeje, nedostane žlutou a Kratochvíli se nedotkne ani, on se to Dig ani nedotkl, dostane žlutou karty, pak mi to hlava nebere, těžký a dostanou malou domů a on ani nespozoruje, že Olomouc dala malou domů a on to chytne do ruky, že to je nepochopitelný pro mě takový situace. To nejsou žádný sporný těžký situace, to by prostě ten rozhodčí měl vidět. To je malá domů a on to chytne do ruky. Ale na to nerozhodlo utkání, to byly nějaké chyby, které prostě byly z emocí, samozřejmě z emocí a tohle, i když pro nás je to těžký, Kratochvíli vůči takovému nebo nefaulu nebo nic, dostala čtvrtou žlutou kartu, jo. Ale to jsou situace, kde tohle rozhodčí měl zvládnout. To jsem to, jak jsem tady mluvil, prostě my jsme už hráli, my jsme tu obranu trošku přesunuli, hráli jsme na pressing a bohužel tam Filip Součík trošku blbě vystoupil, nezajistil Hurta a Danu a z toho to vznikla ta situace. Ale jak už říkám, to už trošku my jsme to přesunuli, nechtěli jsme, ať nás Sigma chodí do té kombinační hry, začali jsme už napadat jejich stopery v té rozehráce, aby to museli kopnout a z toho vlastně vznikly tady tyhle dvě situace. Ještě tam odháněl se mi zdá, ale to bylo offside, to šance nebyla, ale tady tohle jsme mohli inkasovat gól. Jak prožívá? Vidíte, jak to v tým fotbale chodí. V tým fotbale jste nahoře dole. Když se podívám na Baník, který před naším zápasem byl oslavován a hráli o třetí místo a teďka je každý zatracuje a to je, tak to v tým fotbale chodí. Každá ta minuta, sekunda vám změní průběh utkání, průběh bodu a já říkám, tomu musíte se koncentrovat na každý až do konce, na každý balón, na každou standardní situaci. To teďka momentálně rozhoduje si ty utkání, jestliže je to utkání.
skleně takhle vyrovnaný, tak každá chybička, vlastně dneska my jsme udělali podkloznutí housky v prostředku hřiště, už byl problém, no a kvalitní mužstvo, který Sigma má, to dokáže potrestat. Možná to nedokáže potrestat mužstva třeba z druhé ligy takhle, ale Olomouc má velkou kvalitu a jestli nasekáme tolik chyb, tak to mužstvo vám to potrestá. Tak asi Štěpa šel hodně nahoru. Já jsem už tady mluvil minule na tiskovce. Štěpa měl obrovský problém, že se mi zranil před odjezdem do Itálie na soustředění. Jo, to on ani s námi neodcestoval. On vlastně po soustředění tady v Břiskách, kde jsme měli kondiční soustředění, se mi zranil, natáhl si zadní lítkový sval. Měl 4 až 5 týdnů pauzu. Vrátili jsme se z Itálie. On šel hrát za Bčko, nebo dostal se už trochu se do toho dostal, šel za Bčko hrát první přípravný zápas a zase se zranil. Takže u něho to trošku trvalo déle, než se to do té základní násky dostalo. Poslední věc, ty to zmínil u Housky, to podkouzlutí, hodně hráčem to podkouzlutí, co jsi na to říkal? No, byl jsem zlý, protože včera ještě jsme tady před zápasem byli na hlavní hřišti v tým dešti, kde si to měli osahat, měli si to vyzkoušet, protože měli jsme tady trénink 20 minut, rozli jsme se i světla, protože dneska byly vlastně nové osvětlení, tak jsme to všechno zkoušeli a nic nepodceníme a my z toho dneska ostane gól. To je to, co tady říkám, že ten takový zápasy, každá sebe menší chybička nebo nějaký podcenění nějaké situace je ztráta a už dobrým už to potrestá.